Jak rychle dokáže Bed Wars hráč dohrát Minecraft? V tomhle videu jsem speedrunoval, aniž bych věděl, jak se to má vůbec dělat. Dal jsem si ale týden, abych se to naučil a pak zkusil ještě jeden run. Pojďme se ale podívat na run bez practice. Spawnul jsem se hned vedle lava lake, což bylo dost nice. Reálně jsem si ale šel natěžit full iron a najít hodně jídla, to protože jsem ve všech asi 30 pokusech předtím chcípnul v Nedru. Taky jsem našel rozbitý portál, šibrek a ibory treasure. Jak jsem měl všechno připravený, tak jsem si udělal portál a šel do Nedru. Tam jsem po chvíli hledání našel bastion, kde jsem absolutně neměl ponětí, co mám dělat, ale nějaký ty gold bloky jsem nakonec našel. Posled nekonečným tradování s piglinama jsem se vydal hledat fortressu. Jo, by the way, z toho bastion jsem měl skoro full dia. Blaze Rody jsem získal dost rychle, tak jsem si postavil třetí portál, abych se dostal pryč z Nedru. Dalších 20 minut jsem strávil hledáním strongholdu a pak vracením se zpátky do Nedru, protože jsem neměl dost Blaze Rodů. Celý hodinový dragon fight s asi 20 smrtíma bych radši přeskočil. Tenhle run měl hodinu, 17 minut a 45 sekund. Můj cíl je dostat se aspoň pod těch 30 minut. V dalším videu se budu snažit naučit všechny možné taktiky na speedrunování, takže jestli se chcete naučit speedrunovat se mnou, tak dejte odběr a zvoneček, aby vám příští video neuniklo. A musím říct, že některé ty strategie a mody, které jsou povolné, jsou naprosto insane.